Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího diktátu k učebnici Český krok za krokem 2 a dnes to bude na téma 16. lekce a to je náš svět, planeta Země. Nejprve budete prosím poslouchat a psát, potom si zkontrolujte, jestli jste to napsali správně a nezapomeňte, že je dobré také číst po mně nahlas. Jestli potřebujete, video si zastavte, zpomalte anebo zrychlete. Nezapomeňte, že se můžete přidat do skupiny Čeština pro cizince na Telegramu, nebo mě můžete podpořit na stránkách Patreonu www.patreon.com/iLearnCzech a nebo se přidejte k mému YouTube kanálu LearnCzech Online. Děkuji předem. Ale teď už jdeme na diktát, takže prosím poslouchejte a pište, opět to bude 10 vět. 1. O kterých globálních problémech se domníváte, že jsou nejzávažnější? O kterých globálních problémech se domníváte, že jsou nejzávažnější? O kterých globálních problémech se domníváte, že jsou nejzávažnější? 2. Jaké jsou jejich příčiny a důsledky a jak spolu vzájemně souvisí? Jaké jsou jejich příčiny a důsledky a jak spolu vzájemně souvisí. Jaké jsou jejich příčiny a důsledky a jak spolu vzájemně souvisí? 3. Pokud se chcete chovat ekologicky, nezapomeňte při odchodu z domova všude zhasnout. Pokud se chcete chovat ekologicky, nezapomeňte při odchodu z domova všude zhasnout. Pokud se chcete chovat ekologicky, nezapomeňte při odchodu z domova všude zhasnout. 4. Měli byste se zajímat o složení produktů a potravin, které kupujete. Měli byste se zajímat o složení produktů a potravin, které kupujete.
Měli byste se zajímat o složení produktů a potravin, které kupujete. 5. Znečištění životního prostředí ohrožuje nejen rostliny a živočichy, ale i lidi samotné. Znečištění životního prostředí ohrožuje nejen rostliny a živočichy, ale i lidi samotné. Znečištění životního prostředí ohrožuje nejen rostliny a živočichy, ale i lidi samotné. 6. Umíte si představit, že byste s rodinou hospodařili a žili uprostřed polí? Umíte si představit, že byste s rodinou hospodařili a žili uprostřed polí? Umíte si představit, že byste s rodinou hospodařili a žili uprostřed polí? 7. Homoláčovi uvažují o tom, že by se v budoucnosti věnovali ekoturistice. Homoláčovi uvažují o tom, že by se v budoucnosti věnovali ekoturistice. Homoláčovi uvažují o tom, že by se v budoucnosti věnovali ekoturistice. 8. Julie je nadšená ekoložka a snaží se přesvědčit rodiče, aby byli zodpovědnější. Julie je nadšená ekoložka a snaží se přesvědčit rodiče, aby byli zodpovědnější. Julie je nadšená ekoložka a snaží se přesvědčit rodiče, aby byli zodpovědnější. 9. Jarošovi začali nakupovat biopotraviny kvůli častým onemocněním svých dětí. Jarošovi začali nakupovat biopotraviny kvůli častým onemocněním
svých dětí. Jarošovi začali nakupovat biopotraviny kvůli častým onemocněním svých dětí. 10. Vyhýbají se umělým přísadám a snaží se dávat přednost přírodním materiálům. Vyhýbají se umělým přísadám a snaží se dávat přednost přírodním materiálům. Vyhýbají se umělým přísadám a snaží se dávat přednost přírodním materiálům. To je všechno a teď prosím kontrolujte a také nahlas čtěte. O kterých globálních problémech se domníváte, že jsou nejzávažnější? Jaké jsou jejich příčiny a důsledky a jak spolu vzájemně souvisí? Pokud se chcete chovat ekologicky, nezapomeňte při odchodu z domova všude zhasnout. Měli byste se zajímat o složení produktů a potravin, které kupujete. Znečištění životního prostředí ohrožuje nejen rostliny a živočichy, ale i lidi samotné. Umíte si představit, že byste s rodinou hospodařili a žili uprostřed polí? Homoláčovi uvažují o tom, že by se v budoucnosti věnovali ekoturistice. Julie je nadšená ekoložka a snaží se přesvědčit rodiče, aby byli zodpovědnější. Jarošovi začali nakupovat biopotraviny kvůli častým onemocněním svých dětí. Vyhýbají se umělým přísadám a snaží se dávat přednost přírodním materiálům. Tak to je všechno. Jak se vám líbil dnešní diktát? A mimochodem, jak jste na tom vy s ekologií? Chováte se ekologicky? Co si myslíte o současném stavu naší planety Země? Můžete mi napsat to a samozřejmě také něco o svých chybách dolů do komentářů. Mějte se krásně, nashledanou.